A máme tady další úplněk a to je úplněk ve znamení býka. Vždy, když se řeší úplněk ve znamení býka, tak se celou svou energií zaměřujeme na svou stabilitu, na pevnou půdu pod nohama, na své zázemí, na to, co bychom chtěli a v které oblasti bychom ve svém životě chtěli upevnit svou pozici, protože přesně úplněk v býku je o tom, že se máme uzemnit. Samozřejmě my budeme pracovat na různých cvičeních, budeme pracovat na cvičeních, které jsou jednak o tom, co potřebujeme ve svém životě vytvořit za stabilitu, ale také budeme pracovat na zvýšení financí, protože vlastně být uzemněn a mít pevnou půdu pod nohama znamená také být ekonomicky solventní. A přesně to my budeme na úplněk v býku řešit a budeme pracovat s energií země, to znamená zemský prvek. A myslím si, že úplněk v býku pro vás je vlastně takový start k novým směrům, k novým začátkům, ale hlavně, kdo z vás má nějakou touhu upevnit svou pozici, půdu, nebo něco si postavit, nebo zlepšit své bydlení, nebo vyřešit své bydlení, nebo všechno, co se týká vlastně uzemnění v jakékoliv oblasti, ale to nemusí jít jenom o bydlení, tak pojďte se mnou pracovat na úplněk v býku a my se vlastně tady nyní zaměříme na svou stabilitu a na své stabilní já. Takže krásný den.